prostě zavodil s tramvají? Protože jsem utíkal, protože on tamhle stál, ale teďka jela tramvaj a já jsem běžel s tou tramvají stejně rychle. Tohle je vaše auto, no je, no dám. Je to moje auto. Já jsem potřeboval se třást jenom toho feťáka. Kýho feťáka? Jsem to řídil. Jste s tím přijel? A tady jste zastavil? Ne, vy ne? On? Ten klub ne, co říkám? Protože když já jsem přijel, tak jste ještě nebyli. Kdybyste tady byli, tak zastavím u vás, ale to zase já bych se bal, aby vy, mě... Vy jste přijel. Aby mě nepíchli. Říkám, vy jste přijel. Já jsem seděl v úspolisce, ne? Vy jste říkal, že jste přijel teď. No přijel jsem s ním. Ale jako, máte, ty zbraně máte, ne nějaký.